Co si asi myslí moje koně? Ahoj, vespelek, co budeme dělat? To jsem se chtěl zeptat já, ale OK. To je úroveň ani mě neodsedlá a jde si jezdit na jinýho koně. Skvělý. Hej, koně, co je? Tak mluv. No, co chceš? Já jenom, že jste taky na stejný úrovni jako já. Neodsedlá vás, nedávám najíst, ani nekoupí stát, abyste se měli dobře. No ne, tak jiná, asi jetří se do dalšího koně, jako vážně, really? Hele, jsme na té úrovni všichni, jo, takže se uklidníme. Ale já se nechci uklidňovat. Vy si máte to stěžovat, podívejte se na mě, jsem zlatý jak nějaká zlatonka. Jak zlatý prasátko. Na co mám říkat, já mě hoří hříva i veden. I když mi hoří oči, nohy, hříva, všechno, pane bože, ještě k tomu mám růžový set. Ne, nemá kus. Potichu už jde. Ahoj koňové, jak se máte? Tak jo, dneska si vezmu dalšího koně, tebe už mám vytrénovanou. No pojď, jako nechci nic říkat, ale trochu mi překážíš, Sunny. Koho se dneska vemu? Já tady nejsem, mě si neber. Co jste říkali? Pozor, jdi si pro nás. Dobrý, vyhlásem ji. Ne, jestli je dneska středa, tak si jde pro mě. Nechci ti do toho nějak kecat, ale dneska středa je. Ach jo. Jo, vezmu si tebe, Brilliant. Jdeme na výšťku. Ne, proč zrovna já? Dneska se mi vůbec nechce šlapat. Vážně, vůbec se mi nechce. Tak a půjdeme, panáčka? No tak to teda fakt ne. Tak to já jdu zpátky do stáje. Hej, co děláš? Vrať se, jedeme, panáčka. Jak říkám, dělej. No, žeš taky, no jo. Tak pojď, zatryskáme si. Jo, mi se trochu proběhne. Stůj! Co mi dál, co děláš? Už tebe nemám nervy, Brilliant, jdu si vzít jinýho koně. To už stačilo. Hurá, jedeme domů, já běžím domů. Hej, jako normálně, jo? Jo. Ahoj všichni, jsem tu zas. Jak dlouho byl na té výšce? Ani nevím. Ale je super, že jsem zase tady. Koho bych si vzala? Ne, já tady nejsem. Ne. Koho mám tady? Zlatonku, ahoj, zlatíčko. Ježiš, běž ode mě dál, ty. Je radši nic. Ahoj. No, tebe si nevezmu, jsi moc červený. Dneska mám chuť si zajet. Docela, ani nevím, na velkým koni. Ahoj, Mune. Co jsem to právě udělala? Ahoj, Mune. Jdeme na výšku. Cože? Sleze ze mě. Tak to by si zase nechce. Jak chceš. 3 dny tě nebudu krmit. Nebudu. Zapomeň. Neva, já se nažeru ty trávy, co mám na zemi. Hej, kamoši. Koho myslíte, že má ta holka nejradši? Podle mě, protože jsem krásný frýský kůň a umím krásné chody. No tak to teda ne, mě si oblíbila, já jsem dragon a mám svůj holku Sunny. Říkala, že si koupí ještě 3., takže možná budu mít 2 holky, hurá! Ne, já mám krásný modrý set. Umím panáčka a umím i krásné chody a mám nejhezčí hřívu z vás. Hej, já mám nejhezčí hřívu. dobře. Ani nevíte, jak se nudím. Nejseš sám. Ahoj, palačinko. Pane bože, já jsem palačinka? Já jsem palačinka! Co mi to řekla za hnusnou věc? Já nejsem palačinka, já jsem koky. Já nejsem palačinka. Já nejsem palačinka. Palačinka. Ty máš co říkat, buřte. Já nejsem žádný buřte, já jsem pořádný klajzder. Co si to ke mně sakra jako dovolíš? Kluci, nehádejte se. Já mám co říkat. Dala mi sem takhle, jak jsem. Se podívejte na mě a pak si stěžujte. Já půjdu, jo? Já dopůjdu koně, koňové. Tak zjistíte, když tak za rok, jo? Ahoj.